otočit svá srdce na první bál valašských souborů a obdivovat krásu lidového umění, kterou pro nás z pokolení na pokolení uchovávají národopisné soubory pro život krásnější a bohatší. Než se rozezní struny houslí a cymbálů, než se taneční parket rozvíří pestrými i bohatě a prostě zdobenými kroji, dovolte, abychom vás přivítali staroslovanským zvykem, tedy chlebem a solí, projevem to úcty a štědrosti hostitele. Chlebem pod jeho škůrkou bývalo skryto tolik námahy a těžké práce, kolik lásky a naděje bylo zase to se zrakem do chudých políček. Proto právě chlebem, vonícím ještě zlátnoucími klásky, vás srdečně vítáme. Ať vám naše pestrá kytice uvítá z písní a tanců voní stejně jako chleba právě teď ze srdce podaný.